Biznesu pro společnost spolupracujete s menšími firmami i korporacemi a znáte relativně dobře, u řady z nich velmi dobře, jejich vnitřní prostředí. A hodně řadě z těch firm se podařilo nebo daří snižovat rozdíly v odměňování mužů a žen. Co proto dělají anebo už udělali a kde se inspirují? Tak já bych řekla, že tam je jaký společný jmenovatel, že to jsou firmy, které se rozhodly strategicky řešit téma diverzity a inkluze. To znamená, že se dívají na všechny skupiny zaměstnanců a jsou schopni vytvářet jim takové podmínky, aby zaměstnanci mohli slaďovat svůj soukromý a pracovní život. Když se podíváme na ta opatření, která jsou vlastně úspěšná, tak jedno z nich, a to je zcela klíčové, že se jim daří vlastně měnit stereotypy a firmní kulturu. Protože bez toho, bez skutečné inkluze, to znamená bez pracoviště, kde se každý může cítit sám sebou, tak žádné jiné nástroje z naší zkušenosti nefungují. Ale samozřejmě ty nástroje jsou také potřeba. Co se týče gender pay gapu, tak velmi dobře funguje podpora matek a otců s malými dětmi. Jsou zaměstnavatelé, kteří vlastně motivují rodiče, aby se vraceli dříve z mateřské a rodičovské dovolené. Jsou i vlastně zaměstnavatelé, kteří trošku kompenzují nedostatečnost na straně státu, protože podporují finančně zajištění předškolní péče pro malé děti. Ale také vidíme, že postupně zaměstnavatelé si uvědomují, že rodičovství není jenom problematika rodičů s malými dětmi a podporují i další ohrožené skupiny, jako jsou například ženy v sandvičové generaci, protože to je fenomén, který může znovu vlastně vrátit do hry a zvýšit gender pay gap. A zároveň vlastně je to trend, který se čím dál tím víc v České republice projevuje, že možná ještě víc oproti rodičům, matkám, otcům, ke kterým už se umíme ve řadě společností chovat, tak u té sandvičové generace velmi často nevíme, co máme dělat, nevíme, jaká opatření máme přijmout. 100% tak je to reakce na nějakou demografickou změnu, kterou vlastně ve společnosti vidíme. A také vlastně to zasahuje v tuto chvíli určitou skupinu, zejména žen. My jsme si dělali průzkum a zjistili jsme, že 75% žen, které se dostanou do sendviče, tak musí omezit práci nebo přestat pracovat. A to ve velmi kritickém věku, kolem 50 let. Takže ten jejich návrat na trh práce potom je možná mnohem komplikovanější ještě než u matek s malými dětmi. Ne-li nemožný. Další věc, která je vlastně ve vašich aktivitách zajímavá, je charta diverzity, protože vy vlastně shromažďujete nebo sdružujete společnosti, které se hlásí k diverzitě, flexibilitě. Co to firmám, které ji podepíšou, přináší? Tak přináším to na jedné straně závazek, protože Charta diverzity je vlastně antidiskriminační dokument dobrovolný pro zaměstnavatele po celé Evropě. Česká republika je 20. nebo mezi 23 zeměmi, kde Charta diverzity v Evropské unii funguje. Na jedné straně závazek a na druhé straně také je to rozvojový nástroj pro firmy, které chtějí diverzitu a inkluzi brát skutečně vážně. Takže my jim pomáháme implementovat opatření, nástroje a programy, které pomáhají různým skupinám. Nám od rodičů přes věkové skupiny, přes LGBT skupiny v práci a další. Děkuji vám.